My jsme se rozhodli, že 17-18 sezónů uděláme pěkně po sobě. Budeme chronologicky, ale samozřejmě úplně nakonec si necháme ty nejlepší boxíky. Trilogy. E-boxík, který já osobně mám velmi rád, přestože dřív jsem ho moc rád neměl. Tak, tady máme 8 boxíků, 8 balíčků po 4 kartách. Těch lepších karet je tady slibováno dost. Začínáme opět losovačkou Williama Carlsona, který hraje výborně v Las Vegas. Pak tady máme jmenovce Erika Carlsona, který už má za sebou velmi slušnou kariéru. Na jersey kartě v limitaci 265/456, velmi zvláštní limitace. Oni tam něco znamenají, ty limitace, můžete se to dočíst v checklistu, co? Ryan O'Reilly na řadovce, tady to je, já jsem to několikrát kritizoval, no, že tam je slíbeno, jsou tam slíbeny 4 karty v balíčku a oni tam dají karton místo té jedné karty. No. Samozřejmě ta řadovka nás úplně asi nevytrhne, ale na druhou stranu místo kartonu by byla určitě lepší. Tak. Wayne Gretzky na řadovce, krásná karta, Aaron Ekblad na teď mi úplně vypadlo, jak se zase jmenujou tyhle ty karty. 831/999. No, teď to nedám z hlavy. Bohorová a Wayne Simmons. Radian Blue. Paralelky. Jsem to tam přece jenom vylovil. Tak. Karton opět, stejný případ. Jerzina. Austin Matthews, Nikita Kučerov. A ruky premiér Vadim Sipačov. Opět Vega samozřejmě. Limitace 169/399. Trošku začínám litovat, že jsme Vegas nezařadili do mezi těch 30 týmů, do kterých jsme neudělali 31. To bude teda losování celkem šílený. Tak Vadim Sipačov, dobrá trefa, velice zajímavý hráč. Nedostal úplnou šanci, tak si sebral se kypaky a vrátil se do Ruska. Matt Murray, kde je mimochodem Uber hvězdou. Matt Murray, Aaron Ekblad, Jeff Carter a Radian Blue Jevgeni Kuzmenko. Takže opět slušná Radian Blue s mladou hvězdou NHL. Tak tady dáme karton. Nathan MacKinnon, ten má životní sezónu a já osobně bych mu přál, aby vyhrál kanadský bodování. Tyler Seguin, Matt Zuccarello a rookie premiér je Lukas Volmark z Caroliny Hurricanes, limitace 74/999. Lukas Volmark z Caroliny. A tady máme něco tlustýho. Hodně tlustýho. Myslím si, že se to hezky povedlo. Mark Scheifele, Carey Price, Jamie Benn. Máme tady podepsaný puk, ten je tam garantovaný na každý box, ale rozhodně není garantovaný v téhle lepší limitaci 8/18. Tady konkrétně je to Gustav Nyquist. Američané ho čtou jako Nyquist, já si myslím, že se určitě bude číst Nyquist švédsky. A to je teda parádní trefa pro Detroit. Takže to gratulujem. Kdyby to bylo v té základní trefě, tak řekneme, že možná jméno mohlo být trošku lepší, ale takhle už musíme být spokojení. Tak to je krásná trefa pro Detroit. A ještě tady máme schovaný dva balíky. Karton. Taylor Hall, Zetterberg, Ekman Larsson a tady je schovaný jeden z nejlepších nováčků téhle sezóny, je to Alex DeBrincat pro Chicago. Limitace 46/999. Takže pěkná trefa pro Chicago. A tohle je úplně poslední balíček. Tak, tady je Ženia Malkin, Milan Lučík, David Pastrňák na řadovce a tady to je Riley Barber z Washington Capitals, ke kterému vám toho moc neřeknu, z čeho znám, ale nevím teď vůbec, jestli hraje v NHL nebo je na farmě. Každopádně limitace 382/999. Tak, já myslím, že to vůbec nebyl špatný boxík, Sipačov je dobrá trefa, Carlson taky, Nyquist taky, DeBrincat. No, do grubriku si myslím, že slušný.
Do Grubriku myslím, že slušný. Budeme teda opět losovat Vegas karty a tady konkrétně myslím, že byly dvě.